Říká se tu v Syslím údolí. Kdysi to byla malá hornická kolonie. Mnohý z těch domků byl postaven před více než 100 lety investičním systémem od výplaty k výplatě. Obyvatelé Syslího údolí už nemají starosti o práci, o nejbližší večeři. Ale zachovali si ze své minulosti to nejlepší. Soudržnost starých dělnických kolonií, kde jeden druhému vidí do srdce i do talíře. Josefu Satranovi není těžké nahlédnout do srdce, ale do talíře mu nenahlédneme. Žádný nepotřebuje. Přesněji, není nikoho, kdo by mu talíř položil na stůl. A on ve svém osamění nepřikládá potřebě takové nádoby žádnou váhu. I když mu jeho kamarád Kozel trpělivě opakuje základní poučku, že v životě vše souvisí se vším. Nelze říci, že Josef Satran proti své osamělosti nic nedělá, ale nepoučitelně zaměřuje své milostné zájmy nesprávným směrem. Víme, že neuspěl s dvořením u doktorky Diany Filipové. Z lásky ke sličné doktorce je Josef Satran vyléčen. Ale posuďte sami, jaká naděje mu kyne u stvoření, které si právě odváží ve svém nehonosném vozidle. Ale každý příběh se nějak rozvine a každý nějak začíná. Panové, prosím vás, pozor, nepomlaďte. To je poslední, jo, velký. No, jo. Mami, tak... No. Ahoj. Ahoj, Josef. A měj se a koukej se brzy, Boženě. Jo, ty víš, jak to je. Ale ať je to, jak chce. Podívej se, já si teď budu pěkně v klidu žít na sídlišti. Nebudu čekat, až si nějakou vybereš. Co jsi vychodil školu, pořád ti to říkám. Nauč se tancovat, kde jinde chceš najít nevěstu, prosím tě. To chceš čekat, až ti přidělí MNV? Prosím tě, já školu mám, ale pomoc no, ale nohu. Ty. Já v tomhle věku mám jít do tanečních. Já jsem si taky našla Jindřicha na tancovačce. A v věku. Tak jedem. Jo, mami, ale no. Ten vařič já potřebuju. Na čem budu vařit? Jindřichu. Na čem budeš vařit? Na sporáku. Pojď, jo. Začíná pršet. Tak, měj se. Mami, ahoj. Thank you.
Tak, vážení, a teď si dáme valčíček. Valčík, jeden z nejkrásnějších tanců všech dob. Tak prosím, pánové, vyzvou dámy. Hezky se ukloníme, usmějeme se a promenáda. Hudba! A co tu stojíš? Člověče, ty švejkáš? No tady nejsme na fotbale nebo na diskotéce. Vyndej to. Mazej tam sobě. Naučil tancovat Karmaňolu jiný dřeva. Tak běž. Máte ráda auťáky? No, mám. Třeba takovej Rolls Royce. No, Rolls Royce, to se dělá na zakázku pro milionáře. To se prodává i se šoférem. No, tak třeba takovej Renault s obytným přívěsem. No, to by šlo. Ani by nemusel být nové, já bych ho opravil. Ty a ujíždět, Itálie, Francie a moře, pláže, kasina, co? Já bych se nemusela ani vracet. Toto, já jsem radši tady v Sislim údolí. Já tady mám kamarády a... Hele, výjezdy jak krásně svítějí. No. Tyhle, já už jsem doma. Počkej, já bych ti chtěl něco říct. Tak povědej. No. Když se ráda vozíš, nemůžu tě pozvat na vejlet. No, můžeš. No. A kdy? No, třeba zítra. Zítra? Ve tři. Dobře, no, zítra ve tři, jo? Tak zítra ve tři. Tady? Jo. Dobře. Tak hele, jo? Zítra ve tři tady, jo? Jo, zítra ve tři tady. Dobrou noc. No, dobrou. Zítra ve tři. Thank you.
To seš hodná, že jsi přišla. To se mi snad zdá tohle. Jak se tohle jmenuje? Velorex. Jo. Spolehlivej vůz. Jo. Takhle. Teda, tohle až budu vyprávět máči. Co? Já to... No. Tak, jedeme. Já nevím, asi... asi elektrika, nebo co? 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 Nikdy nedělá? No co je? Hele! Tak dozvím se, co je. No co to je? Teda. Co to je? Sakra! Co to je? Co? Možná vodnatelný benzín, já... Nebo nějaký svinstvo v nádrži. Já už jsem s tím od podzimu... Pardon. Au! Hele, no co s tím je? Pojď se mě... To mě tady to nezajímá, jo? Hele, já chci domů! Co? Pojď se, hele, nemyslíš si, že jsem nějaká, jo? To já nejsem. Hele, tak no. Pojede to, nebo to nepojede? Teď už asi jenom z kopce. Klidně seďte. No. Tak jedem, jedem. Já tam mám kval. Já jedem, jo. No, můžete mi šlápnout spojku? Kde to je? Tohle. Aha, jo. No, jedem. No. Dobrý. Plný rejt. Jedeme domů, jo?
Co jsem říkal? Seš doma? No. Počkej. Já bych ti chtěl něco říct. Tak mi to napiš, jo? No, já ti napíšu. Napiš. Tak, dětinky. Tady jsou chlebičky, vínečko na líko, Zuelko. Prosím, račte si posloužit. Prosím. Ježiš! Ty šibale, šibale, aby nebyly křtíny. Prosím, Konzuelko, no. No. Já vám tady jako matka nebudu překážet, ne, taky to mám zapotřebí, ne. Že? Děkuji. Ne. Připijeme ne. Si. Ne. Naše Konzuelka je moc dobře vychovaná. Moc dobře. Na zdraví. Ale hlavně poučená. Poučená. O tom nepochybuji, milostivá paní. Obchod se stavebninami je dnes velmi složitá záležitost, milostivá paní. A Konzuelka je kromě jiných kvalit i velice krásná. A to je, přiznávám, pro muže mého formátu jaksi terno. No, je sice pravda, že platím alimenty na dvě děti. No, ovšem mám také odpovídající příjem. A kdyby milostivá... Pardon. Seď. Já to vidím. Konzuelko. No. Máš tady rekomando. Naše Konzuelka má styky v zahraničí. Ukáž. Ty to má naši známku. Může to přečíst? Co? No přečti to jistě, vždyť my nemáme před hostem žádné tajnosti. Tak. Tak. Vážená, jak se stále máte a co stále děláte? Já se mám dobře. A v sobotu nejdu na šichtu. Zvu vás na výlet. Benzín jsem přeceděl přes hadr a nádrž vyčistil hadrem. Odlaný Satran Josef v Sislí údolí 153. Satran Josef v Sislí údolí. Představte si. Do naší Konzuelky se zamiloval zámeček. A s příkolkou. A koktár. Dál. Ahoj, Josef. Ahoj. Jdu si pro budíka. Už jsem dvakrát zaspal na raní, hrom tě záp. No jo, ale... Počkej. Kam? Já ho dal? Ty
Jo. Tady. Hele, šlape jako hodiny. Jo, zvoní? Pojď. No, prýma. Jak u posledního soudu. Jo. Tak se jsem dlužen. To je dobrý, to. Sedni si. No kam, člověče? Nergo. To vyhoď. Se ti divím, Josef. Žiješ tady jako medvěd v brlohu. Se vožeň, když ti matka vzala roha. No jo, když mě žádná nechce. Se nedivím. Do takový kuchyně ti žádná ženská nevleze, to by si musel omráčit. Pro pořádnou ženskou je plot na voltář. V takový kuchyni by musela míchat jížku bydlem skrz okno. To já vím. On by potřeboval celý barák. No právě. Umíš, na co se podíváš, a ostatní se zavřenýma očima. Kde komu děláš za zaplať pambu a ve vlastním baráku ti teče na držku. A když mě to nebaví, když jsem sám. Pamatuj si, ty vole, že žádnej havíc nebyl nikdy sám, co je úhel na úhelnou. Proto ti ještě nemusí pršet do polívky. No řekni si na šachtě o stavební dříví místo deputátu. Kvasa na cíti, za babku prodaj tašky z bouraček. Přádaj klempíř, já se vyznám v tesařině. V sobotu tu ostudu s trenem a do pondělka máš novou střechu. Ostatní se uvidí. Co to prosím tě žereš? To je dobrý, já to mám rád. Daj no, si. A daj pokoj. No vidíš, no. Hele, tak díky a ahoj a nech si to projít hlavou. Ahoj. Je to vynikající, ale já už nemůžu. Já taky ne. Ty by ses měl oženit, Jozívku, víš. To říká každej, ale která si mě veme. Se ti divím. Neumíš napsat inzerát? No, neumím. Vždyť já nevím, co se tam píše. Jseš vůl? No dobře. Stačí jenom odepsat. V každých novinách. Denodenně je zabalena kupa ženských. No, seznámení. Hele, 28 letá, 175, hledá solidního manžela, značka, špatné zkušenosti. No, seš solidní, seš, jako data od kláštera. No, počkej, tady. 24 letá, bruneta, přivítá, tmavovlasého vysokoškoláka. No moment, tak to snad radši to první, ne? No, tady. No jo, ale kam to mám poslat? Na šachtu do lampárny. No, tady máš adresu, čistu míš, psátu míš, ostatní se naučíš. Zítra strnem tu střechu, než se nějaká vozve, musíš mít barák jako hrad. Tak já už půjdu. No tak jo. Děkuju za oběd. Není záč, Jozíšku. Vidět, hele, ty máš plyn? No, pro pan Bután, městský tady není. Ale to já bych chtěl taky, víš, aby se jí dobře vařilo. No může být, jestli potřebuješ prachy. Ne, já mám našetříno, víš. A navíc mě ještě měsíc živíte. Ale nekecej, prosím tě. Ty mě už 10 let spravuješ auto. Tak tě Bůh. Tě Bůh. Tě Bůh. To budeš mít taky, počkej. Děkuju. Tak, mami,
kafíčko a zelené. Kamarádi! Pozor! Padla. No to je dost! Teď už mám sliny jak lepidlo na draka. Lenco! Postřeh! No vidíš, Pepo, ještě takových 20-30 bas a hotovo! Můžeš se ženit! No už si poslal ten inzerát. Pojď na pivo. Na pivo! Nebyl čas na inzerát. Dá takovouhle chalupu dohromady za týden, člověče. Na co? Nabítek už ti přivezli? Přivezou. I ten sporák pro pan Butan. Tak kamarádi, já vám děkuju. No ať se kočky podrujou. No. Jenom moc neděkuju a mě se podívej na ten auták. Už to mám u tebe schovaný asi 3 týdny nebo kolik. A moji starý se podívej na pračku. Já jsem do ní kopnul ze všech světových stran. Jo, no starý. Hele, ale to je nejlepší. On na mě křičí, který mě honí celou dobu, jak nadmutou kozu. Vždyť já nemám čas ani utřít nos. Chlapi, kluci, děkuju. Všecko bude. Dál? Jozívku, no vidíš, dobrý večer, no. Dobrý. Ale tady nevíš, no. No, ono se mě úplně rozhasilo paraple. No, já nevím, ukažte. Co s tím, no. Ale to, to nic není. Teda, Jozívku, to je krása, víš. Tady to začínáš mít pěkně, útulný, opravdu. No, ještě chvíli. Takový, co? No. Ukáž. No to jsou zlatý ručičky teda. No zlatý ručičky, Jozívku. No to ti teda děkuju, jako nový Jozívku. Ale jako nový Jozívku, no. Děkuju, a co jsem dlužná? Ale to je dobrý. Jo? Tak to máš u mě, Jozívku. Dobrou noc, dobrou noc. Dobrou, no, babi. Dobrou. Jozívku, je to hezký, tady je to hezký. Vážená, jsem na světě sám a to není dobré. Není dobré. Neb každý na světě má svoji lásku. Chcete-li také mít svoji lásku, napište na adresu. Jsem vysoký 172 čísel a umím vše. Všichni to říkají. Dle názoru jiných. Napište na adresu. Adresa. S úctou oddaný Satran Josef, Sislí údolí 153, Živno,
okres Živno. Tak, maminko. Harry, Jozifkovi. Tak, jen mu přidej. Ne, děkuju, to je dobrý. Ať je tlustej na tři prsty. Tak. A mě se taky nestyď. Dobrý. No. Tak dobrou chuť. Dobrou. A jde se na věc. Mm. Ty by si směl občas taky uvařit, Jozifku. Já vím. Prosím tě, to je práce pro chlapa. Co pak to umí? Já umím vařit. Ale samotného mě to nebaví. S vařením se nechlub, jestli se chceš ženit. Co inzerát, už se nějaká ozvala? Zatím ne. A už je to 2 měsíce. Ale to chce zhluboka dejchat. To chvíli trvá. Takovej inzerát musí projít kdo ví kolik rukama, že jo? No. Mamo, možná už někoho má. Třeba už mě nepotřebuje. Já se z něj zjevím. Ještě babu neviděl, už je do ní zamilovaný. No, tak se najde jiná, no. Jo, jen naby. Víš? No jo, tak pojď. Asi si z nás někdo vystřelil. Dobrý den. Nejste pan Satran? Vy jste němej? Já se jenom ptám, jestli jste pan Satran. Já jsem nějaká Bartošová. Z téhle adresy mi odpověděli na inzerát. No, Josef Satran, Syslí údolí 153, Živno, okres Živno. No tak jako, jste to vy nebo ne? No, já nevím. Co nevíte? Já nevím, jestli ten kluk byl v inzerátě. V inzerátě nebyl, ale je tady. No, to je pravda. Pojďte dál. Pojďte dál. Proč tu máte tu kuchyňskou linku? No, protože jsme v kuchyni. Tatičku, neseš? Prosím tě, nech to. Instalatér? Ne, já jsem důlní zámečník. Ale umím všecko. Dle názoru jiných. Měl byste umět občas uklidit, ne? No jo, no ale když já občas dělám něco pro sousedy, tak... Pozvete nás dál? No, pojďte, může bejt. Ložnice. Je, mami, to jsou krásný brýle. Jo. No, tak si je vezme. Na hlavu. Dobrý. Ukáž. No,
perfektní. Tak koukáš, papičku, nech toho. Tak to radši zase zavřete. Sporák. Novej. Plynovej. Tak co? Umíš to dát dokupy? Umím. Dobrý. No. Pozor na... Pepičku, pojď se metrou. Mami, mami, to bude můj táta. Líbí se ti? Pepíku. Kombinačky. Ale ty červený tašce. A 14 klíč. Je. Yeah. Dík. Seš světovej. A šroubovák. V meďáku. Oběd, vysmrkat, umej, obědvat, šup, šup. Ale Josef, my ten střep dáme spolu dohromady. A uděláš mi potom motokáru? To víš, že jo. Hele, budeš jezdit, Josef. Fittipaldi bude proti tobě úplný ho... Josef! Ty víš co, že jo? Vždyť jsem zamykal, ne? S úctou oddaný satran Josef. No jo, Josef. Nazdar, mami.
No, nazdar. Tak tohle to jsme si nedomluvili, Josef. V mým baráku se žádná taková roztahovat nebude. No ale Růža je moje manželka. Ale nepovídej. No. Ale o tom nic nevím, že jsi se oženil. Hele, Josef, běž si hrát. Ale já nebudu furt sám. No to po tobě nikdo nechce. Ale proč ty sem ty s úctou odaný satrane Josefe musíš do baráku nalágrovat ženskou s dítětem? Jakoby nebylo dost svobodných, prosím tě. Půlka baráku je moje, to já nedovolím. No to je pravda. Tak my se vystěhujeme. Já zajdu na šachtu a zažádám si pobyt. Josef, pojď se hrát, pojď ven. Ale teď ne, Pepíku. Počkej, je tady maminka. Pro mě za mě. Tak se vemte. Ale na psí knížku tady žádnýho nechci, to si pamatuj. Víš dobře, že tohle byl vody jak živa, slušnej barák. No, tak ahoj, mami. No jo, nazdar, nazdar ty s úctou odaný. No, co tomu říkáš? Co bych říkala? Zametla bych s ní levou rukou. Ale je to tvoje matka. A vlastně má pravdu, nemám to co dělat. No, hele, ale takovýhle voloviny už neříkej, jo? Promiň, promiň. Já jsem chtěl vědět, co říkáš tomu, že se máme vzít? Do ničeho tě nestrkám. Ale... Co? Hele, jaký ale? Žádný ale. Řeknu ti to jindy. Kluci! Kamarádi! Hele, já budu mít dítě. Teda Růžena bude mít dítě. Budeme mít malý. No to je ono! No vidíš, říkal jsem ti, že se všecko naučíš. To je fakt. Hele, a bude to kluk. No jo, měl jsi v noci zůstat doma, víš? Co, kecáry, já jsem v životě nebyl na noční. To byl blbej vtip, Franto. To mohl říct řetěz a on měl být stýcha. Co, snad jsem toho tolik neřekl. A hlavně musíš vědět komu. No tak to se bude ženit, Josef. A ty mi půjdeš za svědka, jo? Rád. To mě rád, Josef. No co, blbneš, prosím tě. Thank you.
On musí sníst všecko, vy, Pepiku. Ses, vadba. Tak, tlač, jo? Hele, a až beď, hotovej, křiči, hotovo. Jdem. Hele, hele. Lido. Tak co, dobrý? Já. Zelený mák, bydle. Jak jsi to zvládl, Jose? No. Ale jsem se lék, že nevěstě vypíchneš přilíbání frňákem vodno. Hele, Vašiku, víš co? Počkej, mamo, děti, já se... Víš co? Hele, běj za rok a dej si jich facku. A přitlač, hele, děláš to pro sebe. Jo? Ale Jose, takhle to nezvíš. Pepo, no. Tohle tempo už na mě není. Jo, no tak podaříme, ne? Hele, dáte si kafe? Samozřejmě. Hey, kdo chce ještě kafe? Je někdo po smrti? Někdo. Zůstal jsi tam akorát ty. Já jsem největší blbec. Taková polovina. Už se stalo, Josef. No ale v mým baráku, co Pepíček? Dobrý. A co ty, Josef? Co ty? Bolí? Trochu. Nejvíc v noci. Já už nespal ani nepamatuju. Co barák? Špatný. Bydlet se tam nedá, jsem zpátky u rodičů. Neboj, Josef. Dáme to zase do pořádku.
Ty se chceš vrátit? Proč bys to dělala? Nemluv nesmysly, Josef. Nikam jsem neodešla. Thank you.